Když jsme začali dělat vesmírný program, tak jsme zjistili, že vlastně budovy, které náš ústav má 100 let. Takže ty budovy, které byly postaveny v první polovině a v druhé polovině 20. století, takže už vlastně nevyhovují a nutně jsme potřebovali udělat vlastně nějaký krok do budoucnosti a proto jsme uvažovali o nějaké velké budově. Ta budova stojí, už ji vlastně používáme, bych řekl, na plné obrátky. Funkci vlastně téhle z té budovy, abych to možná přirovnal k tomu, jakési centrum potkávání, setkávání, teda kde vlastně jsou kromě pracovišť našeho výzkumného ústavu také firmy, startupové firmy. Máme tady vlastně Evropskou kosmickou agenturu, jejich vlastně biznisový inkubátor. Teďka jednáme dokonce o podobném inkubátoru s Severoatlantickou aliancí. Vlastně práce, které tady provádíme, budeme provádět, tak se budou dotýkat i Pražanů, to zcela jistě. Ovšem nejsem si jako úplně jist, že si to uvědomíte. Podobně jako v mobilu máte GPSku a lidi si neuvědomí, že to řídí ty družice nahoře. Takže my podobně tady děláme družice, ty jsou ve vesmíru a ty zprostředkovávají signály, zprostředkovávají fotografie, které používají různé společnosti v Praze a může to samozřejmě mít vliv na řízení dopravy, může to mít vliv na, řekněme, vývoj životního prostředí a tak dále. Investice do tohoto našeho centra byla poměrně robustní a my jsme samozřejmě využili příležitosti evropských fondů, čili operační program Praha půl růstu, který nám pomohl z 50% financovat vlastně stavbu tohoto centra. Praha roste s vámi.